That goes to competitor number 18 from Hungary, Melinda Csiga. Melinda Csiga skončila na 6. místě. Z Maďarska. PR ředitel sportovního holdingu Jiří Nikodým. Firmy Sport Holding Praha, 6. místo. Fifth place finisher. Páté místo. Markusy. Markus má výsledky na pátém místě. And it goes to competitor number 22. Číslo 22. From Slovenia. Iris Vrabič. Ze Slovenska. Iris Vrabič. Tak a můžete se dívat do tváře dam, který jsou stále ještě takzvaně za čarou. Ty jsou doslova za vodou teďka. Skočili na první a čtvrté místě, ale ještě jedna z nich nedostane medaily. Dostane jenom pamětní takovou plaketku, ale ne přímo velkou medaily. Z amatér bikiny Olympia. Takže kdo skončí na čtvrté místě? Who's gonna be fourth? The fourth place goes to a beautiful lady. She's coming from Brazil. Juliana Andrade. Juliana Andrade na čtvrté místě. A v tuto chvíli v soutěži, jak vidíte, nebo na prvních třech místech, zbyly tedy dvě Slovenky a Francouzka. Slovensko, je tady někdo? Tak kdo bude první, kdo druhý a kdo třetí? Slováci mají dvě želízka po ohni. Na třetím místě skončila. Who's gonna be third? Third place goes to. What do you think? Third place goes to. Wow. Tell me a number, baby. Okay. The third place goes to number. Number two. Ze Slovenska Iveta Kuglerová. Dámy a pánové, takže je to jasné. Tuto kategorii amatér bikiny do 163 cm vyhraje buď Slovenka nebo Francouzka. Buď Mi Kostels nebo Sabina Pleváková. Kdo to bude? Kdo to bude? Francouzka nebo Slovenka? The final is from France or from Slovakia. Who's gonna be winner? The winner takes it all. Yeah, not always. Yeah, as not usual. Always. As usual. Takže. It was very close, very, very close. All right. On the second place. Two ladies. And the first. I don't want to say loser. All right, but so you want to say now the first, the winner? No. No? Second place. Second place, okay. Who's the first loser? All right. Takže teď vyhlašujeme druhé místo. Kdo skončil na druhém místě? Great job. Beautiful lady. She's coming from France. Great name. From France. My Kostel. My Kostel. A tím pádem zvítězila Sabina Pleváková ze Slovenska. Za chvíličku si ji pozveme. Sabina se může radovat za čárou zatím. Ještě atmosféra nějaká. Víme vítězky. My Kostel. Na druhém místě Iveta Kuglerová, třetí a vítězkou je Sabina Pleváková, Slovensko! Rafael
representing the Giants ceremony. Partnerem Amatér Bikini Olympia, ještě jednou opakuju, je firma Nutrend, zastoupená Martinem Mestrem, jedním z nejhezčích předávajících historii sportu. Give a big hand for this great category. OK, jak vidíte, i doktor, prezident Rafael Saltocha soutěží v kategorii do 163 cm.